Dobrý den všem. My jsme moc rádi, že jsme konečně mohli začít trénovat, byť ten režim je pořád ještě takový provizorní, ale ty děti po té dlouhé době odloučení si to nemůžou vynachválit, moc se jim to líbí, takže jsme aspoň za tuhletu formu tréninku rádi. A zveme všechny členy na tyhle tréninky, myslíme si, že jsou bezpečný a samozřejmě ty, co si třeba fotbal ještě nevyzkoušeli a chtěli by si ho vyzkoušet, tak není na co čekat, nabíráme nový členy i v téhle době.